Zdravím vás u druhého dílu z Mafie 1 z definitivní edice. V dnešním dílu konečně můžeme tady být díl jak 15 minut, takže uděláme jednu, dvě mise, uvidíme. Ale jestli se ti to líbí, jestli se vám to líbí, pleskněte tam like, odběr. Pomůže mi to, budu mít to radost, padá mi mikrofon, nevadí, stane se. A my jdeme na to. Jdeme na další misi, která je nabídka, která se neodmítá. A chtěl bych to prostě ty epizody do těch 20 minut, když už můžeme nad 15, tak ať to stojí za to. Enter. Zastav tamhle před barem. Aha, tohle ještě konec tohle. Tak se uvidíme na začátku další mise. Dobrý, už jsem zpět, už jsem zpět, stačilo to jenom přeskočit, nevadí. Nabídka, která se neodmítá. Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil jako drožkář člověk. Tadyhle tyto jízdy asi budu přeskakovat. To je docela nudná část, teda za mě nudná část, ale tak nechám tam ty nejlepší hlášky, třeba tady tu první paní, tu tam nechám celou. Ta je docela vtipná, ale ten zbytek už je takový takový k ničemu, no, o ničem, tak uvidíme. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala. Kostel. A rychle. Rychlost není problém, paní. Opatrně, prosím. A jo, Já no. vždycky jezdím opatrně. Já budu muset jezdit slušně, že? Co omezovat je, tak. Tak se uvidíme, až se stane něco zajímavého. Už budeme u kostela. Konečně. Tohle je ta nudná ženská. To je fakt jedna z nejdůležitějších jízd, ale ta mise je totálně Zastavte mi nudná. tamhle. No. Po parku. U parku, ale parky nevidím. Kdybych viděl parky, tak zastavím u parku, ale parek tam není. Svatý Michal, máte to za 30 centů. Ty vole, 30 Místo centů. dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. No jo, no. Jasně, jak si madam přeje. Tak si nevolej příště taxíka, běž pěšky. No, jsme všetci stejní. Italiano! Zkrátka! Au. Jo, tudma se může, ne? Se povedlo, jo? Tvůj pasažér zemřel. Jak to, že zemřel, co se mu stalo? No, tak se uvidíme později. A tentokrát jsem ho nepřejel, tentokrát neumřel, přežil to. Což je super, že to přežil. Eren. A rychle, prosím. Jo. Jasně, rychlost není. Galerie, máme na to minutu na galerii. Jasně, užívám volno. Nic, jen To šlo nejvíc. tam. Platím vám zařízení. Tak plať. Ale plať, ještě mi nezaplatil. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. A jo, Dělají no. snadnou výmluvu. Jenže práce byl. Zastavte před galerií. Už jsme u Národního muzea. Tady je Národní muzeum, tady někde bez tak Václavák. Centů, tak ať se vám nerozchutálí. Tam má být někde nádraží. Budu se snažit. Blablabla. No takhle se to rozkutálí. To je taká nudná misa toto. Mě nebaví ta Dneska je mise. snad každá jízda na hovno. A jenom tahle mise je na hovno. Tak snad ta další. Snad ta další, no. Tak uvidíme. Tak si koko. Já od 5 dělám. Co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Tuhle jízdu nechám celou, ta je vtipná. Malá Itálie, 21. ulice. 21. ulice. Já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Vlezí. Dneska dobrý, Rito? Na hovno. Víceméně, ale mohlo by toho být víc. Kdo má dneska prachy Ohni. na taxi, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitý a nevím, co dělám. Já taky nevím někdy, co dělám. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. No Já je jo. viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. Uní bábo. Když si myslíš, že z tebe něco vytřesou, najdou si cokoliv. Tohle město je skorumpovaná žumpa.
On mi tam vjel. Rozhodně. On mi tam vjel. Hele, reklama na kolu. Kolu. Pijeme kolu. Není na to copyright, ne na Michala Davida. A jestli jo, tak jsem v řití. Au. Že tohle bolelo. No jo, no. Horší než kocovina to ale není. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. Lost hasn't time. Hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Díky. To bych mohl. Voraz, jdem si dát voraz, jdem si dát voraz, jdem si dát voraz. Autoklempíři. Jak se vede, kam? Jdou mi vyklepat dílky z auta. No, A naklepat žebra. Ty jo, budou nový světla aspoň. Budou nový světla. pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Někdo otravuje. Se trošku držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav Jo. se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Bacha, ale on chodí a dokonce utíká. A utíkáme. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. Utíkáme. Dráme. Mezitím do komentu můžete napsat, jaký jste měli víkend. Je. Au, trošku uklik. Běž, utíkej ty hňupe. No, stisknem, no, ale tak taky by to muselo stisknout, ty vole. To je remake úplně na hovno, toto fakt. Klasika je prostě lepší a z klasiky si nejde dělat srandu, jak je to klasika. Utíkej, utíkej. Utíkej. No běž ale, ne? Hňu. Kluci, pomoc! Kluci, zachraňte mě! Kluci, kvůli vám se to stalo. No, taxík mě srazí. Konec hry. Jak se vede? Na piču. Dino, Lu, chcete něco Donovi? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Ho. Je takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. Až tak. Ale sračku nemůžete rozmrdat. No dobře, Kdo by mrdal sračky? tak se mějte, hoši. No jo, no. Pojď, Lu. Už jdou do háje. Díky. Co díky, je to jejich chyba. Stojí za to. Je to jejich chyba. Zajdeme za Donem. Máš problémy. No, pane. S prostatou. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi Tak, to je grázlíci blbý. po něm šli, No protože jo. nám jednou pomohl. Ten taxík je tvoje živobytí? Ne, Ano, pane. ještě točí na Cítím OnlyFans. za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Chce je zmlátit. To má blbý. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, No já, no. slyšel. To už se Tak dobrá, mlátit. Tommy Angel. Promluvíme si o tvojí budoucnosti. Vyloží mi z karet. Hodně vysoko míříš. Vincenzo. Vinny, tohle je Tommy Angelo. Tommy. Děláme spolu Tomáš Anděl. Dobře. Potřebujete pistole nebo puš? Ne, chceme jenom odepsat pár autáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Papír, že to To je odepsat. čistá klasika. Wow. Baseballka, oj. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Sex on the beach. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloup. Na prdeli chloupky. Poznávám to. Jo, já tebe ne. Vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Jo, dáme mu do prdele. Nakopem ho, když nás bude srát. Ralf je v garáži. Je O. úplnej magor. Ale Plnej magor. to opravdu umí. To opravdu umí. Nechápu, jak to ten pitomec dělá. No.
Zlatý české ručičky. Jako Jo. kouzelník. Čárifuk. A nebo Houdini. Chudák. Vytáhni si hlavu z prdele. Ale oni neměl v prdeli v motoru. Paulí, nemůžeš se sem to takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme 2 kriply. Ale Paulí nemá vozík. A Ralf taky ne. Tady jsou kriplové. Tommy, Tommy Angel. Thomas. Thomas Angel. Bond. James Bond. Ralf je trochu cáklý. Trochu. Jenom trochu. Lanka, kreté. To radši ne, Lanka ne. Lanka ne. Ralf s touhle károu Co snaží. to je za auto? Chci ti ukázat, Jaj. že ten skvělý život je. Jeď. Teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Přemýšlím, jestli některé jízdy budu přeskakovat. Ze dvora. auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka, vždyť je to plechovka. Plechovka, sardinek. Na tom nákladáku to byla whisky? Vyšká. Jo, novej dodavatel. Dal bych si whisky. Ale bude to v cajku. V cajku to nebude. Trní a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky, co nám přišla, Kanadská kdyby whisky. chtěla hvinku, tak si řekni. Pro naše lidi máme malou zásobu. A pak, že whisky nekazí charakter. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin. Ale teď Domácí už moc ne. Není to nic extra. Gin. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. To byla asi narážka na tu metanolovou tu, že? Aféru. Kam ho dodáváme? Jak byla před Ty 15 holky, co tam mají. lety. stoly, nejlepší jídlo, nejlepší... A teď potichoučku. Jako myšky. Dobrý den. Tak a jdeme spinkat, spinkáme. Jsem tu baseballku. Hej. What the fuck? Tam jsou 2. Teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. Pálka. A jdem klepat řízky. Dobrý den. Jsme na karoserie facelift. Facelifty. Facelift. Hej, pariotikáry! Au! Tu máš. Bum tě, bum ho. Oh yeah, křab ho. Brownác. Ještě se ukážou další. Mrstni tam. Molotov. Jo, to se ti povedlo. Molotov. Křáb ho, ha. A hopity, šupity, topity. A jedem. Hurá, valíme to. Jde přímo na mě. Uhni, jedu, mám přednost zleva. Hej. Grázl pod drnem. Tak dobrý. Jeli jsme. Zajdeme za šéfem. A hurá za šéfem. Pro výplatu. Jo, pár pochůzkářů. No, Kilo má v kapse. bude to ještě zajímavý. Já jedu opatrně, jak nejvíc opatrně můžu. Bácha, uhni, Není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? uhni. Co je ti potom? Jedu první, uhni. Tam. Já se vždycky rád dám. Já nemám zbraň, proč nemám zbraň? A Autáky na parkovišti. to říti. Občas je frmol, občas je klídeček. Chvíli se pojďme na OBS, jestli to nahrává, jak to vhají. Uhni, Dostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a uhni, otočit mu uhni. káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, Ha. věděl jsem, že nesmí Valíme zpívat. to. Nesmí zpívat. Na dvorku za barem, Mají zákaz zpívání. uběhlo 10 A my let bychom si já rádi jsem pořád zaspívali. tady. Akorát mám teď oblek. Jenom nevím o čem. Opatrně, nechceme zbytečnou pozornost. Složíme, však jedu opatrně, ještě jsme se nevybourali. Až se vybouráme, tak to bude špatný. Uběhlo 10 let Ano. jsem pořád tady. Tady. Je starý dědek. Dobrý den. Sakra, čum na silnici! Však čumím. Aj po Složit silnici. do rodiny se dostaneš jen He. skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... Dobrý den. Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance, nebo máš jako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem.
No jo, To no. třeba znamená, že máš... Viděli jste Morela? Ne, ale určitě bude nasranej. až Jsem se se chtěl něco říct a zapomněl jsem to. Teď bude celý A jo, no. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma Je nemusíte to obávat. hlupák. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. Jo. Rád slyší. Udělali jsme Máme rostoucí STK na autech, na 3 Hodí se autech, rád na pomoc kolem baru. takže tak. Pochůzky a zajišťování včasných To bylo spátek. úplně v pohodě STK, všechny auta prošly By pro mě byla STKčkem. čest, pane. Výbor. A někdo trubí venku. Někomu jeblo. Pauli, já sám se už za tebe zaručím. Je. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Jo. Za prvé, žádné klení v mém parku. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělaný. Tak to je v píči, pardon. Za druhé, neobchoduj Jsou věrní. Jedno se přeceňuje. přesně tak. V dnešní době být věrný. Jaj. Budeš Inu dobrá. dejtej do rodiny. Konečně mám tatínka. Můžu mu říkat tatí? Myslíte, že když řeknete panu Salierimu tatí, že mu to nebude Jak vadit? mi vyhládlo. Nemuselo by, že? Luigi, najíme se. Najíme se, Luigi. Vítej. Vítej, ahoj. Čau, čau. No, poplacejte se po zádech, hoši. Luigi není zrovna extra kuchař. Ale pizzu umí rozmrazit skvěle. Maron. Molotov party dokončená. A další mise. A tam mám běžná rutina. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, Jaj. roznášel skladby. Pošťák. Chlapi makrovali a Typický vyprávěli pošťák. historky. Strašného anděla, no to uvidí strašného anděla s bouchačkou. Plávání, hrát A hned budou všetci poslouchat. To není náš styl. Eh, Ale účty se platí. A to bez výjimky. Jo, O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro. Jasně, šéfe. jasně šefe, Ralfovi právo, to zase bude nějaká kraxna, nemůžeš říct svoje nějaký. Říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Kam mám jít, za Ralfa nebo za Slyšíš, Vinným? co povykládat, jak před Bože, 20 lety sejmul nějakýho chlápka. šikovnej. Tak jo, Vzpomněl jsem si na tebe. oj, tady to začínám být vážný, si na mě vzpomněl, Vinný. Zadal mi bouchačku. Nosil si někdy bouchačku? Jen tu bouchačku, Párkrát jsem střílel na pouti. po prodavačovi, Tak to se nepočítá. škoda. Naveď tamhle na ten terč. Dobrás. Mozek po celý zdi. A jinak, teď zkus nabíjení. Mám to prázdný, mám to rozbitý, vy jste mi dal rozbitou zbraň. Jdi na to. No to bylo prázdné, tak. Nesmí být vidět. Zastrčí za To nefunguje, ta zbraň nefunguje. On mi dal rozbitou zbraň. Zbraň smí vědět, do toho. A jedem. To nestartuje. Ten má pekárnu. Ralfe, co jsi mi to dal, to nestartuje. To je? Jo, vím. Nevím. Zjeb. To je blbý. Už mačkám shift. Nevadí. Nevadí. Oh. Za tohle tě bude Ralf milovat. Jo. A kdo taky ne? To jde hladce, je to Trošku potlučený, ale to je. Já se víc klepe, máme na to správné Jen nářadí. se mě drž. Jasně. Tak počkej, já se tě musím chytit, ne? Když se tě mám držet, tak? Musím se chytit za ručičky. Tak, za ručičky. Říkám za ručičky, za dva. Ach jo. Tak jde. Dobrý den. Pauli, jak se Ahoj. Dobře, to malá Julie. Prosím si buchtu, co to je? Nebudu to číst. Ta už tak malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. Já slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s ním, Jenom s náma. Nic takovýho. Jenom s náma jsou problémy. takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň kde jsi. To mi pro ně dojde. Slaví sami. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale Dobrý den. vím, že bys nám nic netajil. Kde jsou ty prachy? Tady, Vitosi, špagety. Hnědá obálka. Dělej, vem to. No jasně. Špagety udělej. Makarony se sýrem. Naskladanou. Já bych si dal tady tu bagetu. Ty blám, dostávám hlad, když to vidím. Ahoj mami. Mám tě pozdravovat. Obchod vyřídí sám?
Když se v Paulím nahromadí pára, musí někde vypustit. Pak je Jako lepší parní nechat stroj? pokoj. Prostě to tak má nastavený. Jako Občas komín. mu to můžeš slyšet. Ajajaj. Pauli, Koupil jsem Pauli to koupil, a za kolik jsi to koupil? nemůže, odteď je to tady naše. Za kolik jsi to koupil, Pauli? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká. Teď z něj dostat informace. Sama ven. Informace o tom, kde schoval koblihy. Koblihy, samé, kam si dal ty koblihy? Samé, ty koblihy. Koblihy samé, kam si je schoval? Mám zbraň? Mám. Hehehe. Znovu a lépe. Samé, sam to koupil. Sam to taky koupil, všichni to koupili. Jenom já nemám peníze na to, abych to koupil. Jenom já na to nemám prachy, abych to koupil. To je strašný toto. Ajajajajaj. Však jsem tě zabil. Kurňa. Nesmrtelný hovado. To je v píči toto. Já neudělal tu flignu, jenom já nevím, jestli ta fligna funguje. A do jakýho tady žádný kryt není? Ta. Dobrý den, policajní. A je tady konec další kapitoly. A tím pádem dnešního dílu. Já vám děkuji za sledování. Jestli se vám to líbilo, plesněte tam like, odběr, koment, cokoliv. Budu rád za všechno. Jestli se vám líbí moje tvorba, teď tam like, teda odběr. Všechny důležité odkazy v popisku. Což je Instagram a Twitch. Kde budu asi streamovat někdy nějaký ten víkend. Nebudou to pravidelné streamy, budou jenom někdy. A já se s váma loučím a uvidíme se u příštího dílu. Na viděnou. Ahoj.